našeho dalšího dílu okolo verku Cestička vítám předsedu představenstva Carireal Jiřího Mikulu. Dobrý den. Ahoj, čau. Ahoj, čau. A jenom Carireal je teda firma, autorizovaný partner Škoda a servisní partner Volkswagen. A na začátek si dáme takovou jednoduchou rozehřívací otázku. Mm-hmm. A Carireal dlouhodobě podporuje nebo je partnerem třineckého hokeje. Ano. A kolik je to vlastně let? No, já si myslím, že je to úplně od začátku, kdy jsme Carireal založili. Založili jsme ho v roce 2006 a tehdy jsme se chtěli zviditelnit vlastně nejenom v Třinci, ale vůbec v okolí. Tak jsme navázali spolupráci s oceláři, která byla úplně perfektní, protože oceláři začali jezdit našimi auty, polepené jednak ocelářskými logy, tak i Carirealovskými. Takže ta spolupráce se samozřejmě dodržuje dodnes s tím, že teda Škoda Auto po několika letech nakonec začala spolupracovat s celou extraligou. A mám dojem, že každý hokejový klub si vybral nějakého svého partnera. My jsme už tak nějak spolupracovali vlastně s třineckým hokejem, tak jsme zůstali tím partnerem dodnes a věřím, že ta spolupráce je opravdu dobrá. Že dalo by se říct, že ten třinecký hokej pomohl třeba Carirealu při jeho začátcích? Určitě. Se zviditelnit? Určitě ano. Já myslím, že to bylo tak navzájem, jo? Protože i ten třinecký hokej tenkrát v extraligu hrál možná, tehdy to bylo 6 let nebo víc, to bylo možná, už teď nevím. A pomohli jsme si navzájem. My jsme jednak pomohli teda s těmi auty a oni nám se fakt zviditelnit prostě v širokodalekém okolí. Byli jsme úplně noví, takže nám to strašně pomohlo. Obecně vzít, jak důležitým partnerem jsou oceláři pro i jako místní firmy nebo i pro lidi tady v regionu, jak vlastně ten hokej je pro nás tady na tom Třinecku důležitý, co pro nás dělá? No, já si nedokážu představit Třinec bez ocelářského hokeje a myslím si, že nejsem sám v tomhle tom. Třinec prostě hokejem žije a když to vemu jako obyčejný fanoušek, tak jakmile prostě končí prázdniny, tak už se všichni vidíme na stadionu a už jsme všichni hned trenéři a řešíme prostě, jestli prostě jsme nakoupili dobré hráče, nebo jestli jsme sestavili dobře soupisku. No a když to vemu zase na ty firmy ostatní, tak to navazuje, protože ta spolupráce je široká i s tím, že se tam potkáváme na hokej prostě s jinými partnery, hosty. Takže já myslím, že to prostě musí takhle být a doufám, že to bude dlouho. My teď sedíme ve voze Škoda Enyaq, což je čistě elektrický vůz. A vlastně v souvislosti s tou energií, která pohání samozřejmě, i tohle auto zajímalo. A ty chodíš teda pravidelně na hokej? Ano, když můžu, tak určitě ano. A vybavíš si nějaký moment, kdy ta hala, ty ochozy a i na tom ledě bylo tolik energie, že ti fakt třeba běhal až mráz po zádech? Určitě ano. Myslím si, že těch momentů bylo za tu dobu, co chodím na hokej, já teda strašně moc, ale asi nejvíc za mě emoci, teda na mě emoci zanechal náš první titul. To bylo v sezóně 10-11, kdy vím, jak jsme jeli do Prahy na Slavii. Už to vypadalo, že tam budeme hrát poslední zápas. Vlastně byli jsme ve výtahu, já jsem si to tenkrát i fotil. A ve výtahu byly pozvánky už, kdy Slavia bude hrát s Vítkovicemi, už tam měli i termíny. A my jsme to tam tenkrát vyhráli, sérii jsme otočili a nakonec jsme s těmi Vítkovicemi hráli my a titul jsme udělali. Já jsem takovou situaci v životě nikdy předtím nezažil, takže teď to říkám a teď ty zase cítím prostě hroší kůži. Jo? Takže to bych řekl, že bylo pro mě nejvíc. Pokud si to pamatuju dobře, jestli je to ono, tak mám pocit, že tehdy se to hodně zlomilo vlastně na takové té buldočí energii Václava Varadí, který se tehdy s někým pobil, že jo? S Vašičkem. No, s Vašičkem. Mám pocit, že to byl taky jeden ze zlomových momentů celé té série s tou Slavií. Tam mám pocit, že jsme prostě chtěli víc než ta Slavie. A když to nějak jako překlopím do tvého osobního života, co je jako ta tvoje energie, která tě pohání, ten tvůj elektromotor, díky kterému ráno vstaneš a jdeš do té práce?
A ty stáváš brzo? Stávám brzo, to je pravda. Je to těžké, kdysi bych si tu otázku asi nepoložil, ale čím jsem starší, tak si to ráno říkám, jestli, co je tím důvodem, že bych měl doopravdy stát. Musím říct, že se snažím vždycky najít v tom dni něco hezkého, na co se budu těšit. Ať už je to rodina, děti, dneska i vnuci, nebo i třeba nějaké jiné volnočasové, nebo i pracovní věci. A v neposlední řadě, když hraju oceláři, že jo? Zmínil jsi vnuky. Je tam nějaká ambice posílit řady ocelářů? Neumím to úplně říct, jsou ještě malí, ale rozhodně jsou živí, takže něco dělat budou, to znamená, určitě budou sportovat. Ústředním motem letošního playoff je máme sílu dračí. Teda tohle moto už je delší dobu, ale ono se k tomu teďkom přidalo vlastně ten ukaž srdce, takže máme sílu dračí, ukaž srdce. Mě by zajímalo, jestli to srdce je ta klíčová ingredience k tomu, aby si jako vyhrála. Nemyslím jenom jako ve sportu, ale obecně třeba i v tom podnikání třeba. No já si myslím, že každý může být v něčem dobrý sportovec, dobrý manažer, dobrý řidič, třeba to je úplně jedno. Ale když to všechno, tu svoji práci bude dělat i s tím srdcem, tak si myslím, že má vyhráno minimálně více než z 50%. I to srdce nám pomohlo k tomu prvnímu titulu. Kdyby se vrátil k té otázce, co jsme se bavili, tam jsme fakt strašně chtěli a tam to bylo krásně vidět. A myslím si, že to je i v jiných sportech. Jo, v tomhle můžeme se bavit o prodávání aut. My auta neprodáváme s tím, že chceme nebo musíme prodat, ale my je chceme prodávat. My se snažíme ty auta prodávat vždycky s něčím navíc, ať jsme ve skutečnosti o krok před konkurencí. A můžu říct, že vlastně díky tomu se nám podařilo třikrát za sebou vyhrát, že nejlepšího prodejce. Takže to srdce tam vždycky musí být. Bez srdce to nejde. Vybavíš si za ty roky, kdy chodíš na hokej, nějakého hráče a řekněme, jak se to lépe hodnotí, tak bývalého, který jako beze zbytku naplňuje to současné motto, tedy máme sílu dračí, ukaž srdce. Někdo, kdo s trochu nadsázky, řekněme, by raději padnul, než aby prohrál s tím Třincem. Myslím si, že Třinec díky tomu, že vždycky takové hráče měl, tak proto aspoň v době, kdy teda já chodím na hokej, a to je teda od toho roku 2006, tak jsme se vždycky pohybovali v nějakých těch vyšších příčkách. Naštěstí jsme teda nemuseli hrát do záchranu a tak dále. Vždycky tam takový hráč byl. Když se mě teď zeptal, mě napadl první Jirka Polanský. Nevím proč, ale on byl takový dříč. A já bych našel i v dnešním družstvu, ale nechtěl, nebo družstvu mezi klukama, ale nechci dneska hodnotit kluky, jak teď hrají. Když mám takový oslý můstek a bavíme se o té síle, v čem spočívá síla Škodovky? Toho, že ona, ta značka, že i tolik lidí v Česku kupuje, ona má jako dominantní postavení v České republice. V čem je ta její síla těch Škodovek? No, to je těžké. Každým rokem je to těžší. Přeci jenom jsme patrioti, Češi, to znamená, to byl jeden z důvodů, proč jsme šli prodávat Škodovku a ne něco jiného. V těch lidech to pořád je a díky tomu, že Škodovka se snaží dělat kvalitní a dobrá auta, tak vlastně ty lidi přesvědčuje sama sebou, že je dobrá a že se v konkurenci nestratí. Takže tyhle dvě věci jsou takové základní. Určitě to, že jsme patrioti a druhá věc, že je Škodovka opravdu dobrá. Jo. Třinecký hokej se stal v posledních letech synonymem pro úspěch. Bez sporu máme poslední tři tituly. A ty se jezdíš, nebo já bych chtěl vidět, jestli se to nějak odráží v rámci té tvé profese, v práce, protože vy v rámci jako Škodovky se s těma ostatníma obchodníkama stýkáte, potkáváte na různých konferencích. A když to trochu přeženu, je tam třeba i nějaká jako závist od těch ostatních obchodníků, že si říkají, to v tom Třinci máte dobrý, že ten hokej je na takové úrovni a z té spojování prostě s těma ocelářema, kteří vyhrávají, kteří mají ty úspěchy za sebou. Samozřejmě se o tom bavíme. To nejenom mezi obchodníky, ale i na importu. Až jsem se divil, jak
lidi, kteří na to asi nemají vůbec čas, tak přece jenom se tím hokejem zabývají. Je pravda, že já na ty akce chodím rád, protože se vždycky chlubím tím třineckým hokejem v poslední době a oni mi všichni samozřejmě závidí a mají pocit potom, že Jili prodáváme právě proto, že jsme ve spojení s tím třineckým hokejem, takže já jsem rád, já jsem hrdý prostě ocelář, jo? Pokud to tak můžu nazvat. Tak, my jsme se teďkom prohodili a teďkom ty otázky zaměříme více na auta. A první otázka, která mě zajímala, co pro tebe znamená auto? Je to jenom dopravní prostředek nebo máš to ještě nějaký jako prožitek navíc? Já si myslím, že jsem jeden z mála lidí, u kterých platí to, že jejich práce je jejich koníčkem. To znamená, já jsem prostě jako dítě jsem si z auty hrál, později jsem je opravoval, prodával, jezdil po světě. Dneska si pořád se nějakým způsobem kolem těch aut motám. Takže pro mě určitě to je víc než jenom nějaký prostředek prostě na ježdění, že? A vybavíš si nějakou cestu, že já nevím, si dám příklad, v Rumunsku je ta známá cesta do těch hor. A máš i ty nějakou takovou cestu, kterou si pamatuješ, že to byl jako fakt silný zážitek v tom autě pro tebe? Jako řidič? Jako řidič. Jako řidič jsme se kdysi vybavili s klukama, co se tady asi ani úplně nedá říct, protože to by mě hned zavřeli. Ale nicméně se jezdívalo na ECHOMO, kolem Štenberka. A to jsme si hodně užívali, protože tam se jezdívaly i závody, tak jsme to pak zkoušeli samozřejmě i s normálními auty. Takže asi tolik z toho. A pamatuješ si ještě tvoje první auto? Určitě. Moje první auto byla Škoda 120L z roku 79. Byl to poslední model na 14 rávcích. Já jsem to kupoval jako starší, protože jsem tehdy stavěl barák a potřeboval jsem nějaké přibližovadlo. Nicméně, protože jsem s těma autama dělal, tak jsem z toho hned samozřejmě udělal model, který jsem momentálně prodával na 13 širokých nápravách a hodně dlouho to sloužilo, takže mám to samozřejmě zažité jako hodně dlouho. No. Škodovka prošla nějakým vývojem. Máš nějakou škodovku, která je jako nejoblíbenější? Ty bys měl říct tvoji nejoblíbenější škodovku. No, u mě je ten problém, že já mám rád všechny ty modely, těch aut. Takže i když se stanu nějakým majitelem nějakého modelu, třeba i staršího, tak pak ho těžce prodávám. Tak já ti to usnadním. Kdyby jsi musel vybrat jednu škodovku, se kterou budeš jezdit do konce života. Do konce života. No, můžu říct, že kdybychom teď tady jeli a bylo krásné léto venku, já nevím, 35 stupňů, tak to bude prostě Felicia z roku 59 se stahovací střechou. Ale jakmile začne být takové počasí jako teď, tak už se vidím zase v moderních autech a to bych si vybral asi Kodiaka anebo Superba. To jsou auta, které jsou opravdu na úrovni a je tam spousta míst a jsou ergonomicky perfektně vyřešené a tam platí takové to simply clever určitě teda, jo. Ty jsi zmínil Felici z roku 59, kabrioleta vlastně. Ano. A pokud se nepletu, tak my ho máme v muzeu? Máme. Já jenom bych tady seznámil diváky, tak Karial, vedle Karialu je ještě jedna budova, kde jsou vlastně historické kousky. Ano. Je takové jako muzeum naše. A tak možná, kdybys nám trochu přiblížil, jak to vzniklo třeba, to muzeum? No, vzniklo to úplnou náhodou, protože samozřejmě, když člověk auta prodává, tak má pocit, že by si minimálně jedno auto vždycky z těch modelů měl nechat, jako takové nějaké historické. Protože těch aut bylo vyrobeno strašně moc kdysi, tak jsme si říkali, necháme si z každého modelu, které jsme třeba i nestihli prodat, to znamená z těch starých dob, ale jenom to zajímavé. No a samozřejmě ta Felicie třeba zrovna mezi ty zajímavé kousky patří, tak ta mezi něma je tam třeba dvoudveřová tisícovka, který bylo taky vyrobeno strašně málo, něco přes 1100, možná 70 nebo kolik, nevím přesně. Takže to byla ta myšlenka. Původně tam měly být jenom škodovky, dneska tam jsou teda i jiná auta, protože je spousta jiných zajímavých aut a navíc přibyly teda i motorky. Těch motorek tam je nádherná sbírka, za kterých je více než 60 kousků, takže si myslím, že se bude na co koukat. Jo. My to muzeum občas otevřeme, například když máme den otevřených dveří, který je letos 22.4., takže určitě můžete dorazit.
Plánuje se někdy do budoucna, že by se z toho stalo plnohodnotné muzeum s tím, že tam bude běžná otvírací doba, kde mohou kdykoliv přijít? Myslím si, že to spíš ukáže čas. Je pravda, že tím, že se nám podařilo sehnat teda ty motorky, tak je to spodní část teď taková přeplněná a expozice se chystá nahoře v patře, která by mohla být tak do 2 měsíců hotová. Jakmile to bude hotové, tak i se ulehčí té spodní části a pak to bude celkem jednoduché k tomu, aby se tam šel kdokoliv podívat. Momentálně to funguje tak, že když někdo chce se na auta podívat, zajde na recepci, tam si domluví termín a má to vlastně i zkomentovanou, prostě takovou, je to prohlídka, která je komentovaná i s nějakou historií těch aut a motorek. Vlastně, když to tak vemu, tak v jedné budově muzejní máme víceméně škodovky předrevoluční. Ano. A vedle podáváme současné, to znamená porevoluční. Ano, ano. A ona tam v roce 1991 nastala jedna zásadní změna, kdy škodovku koupil koncern Volkswagen. Ano. Tuším, že to bylo v dubnu 1991. A tehdy se mluvilo například, jo, tehdy se mluvilo o hodně značkách, ano, ale mezi vážné kandidáty patřil třeba Renault, ano, nebo Bavorák. A jaký máš na to názor? Je to, co to škodovce přineslo? Zachránilo to například škodovku? Mm-hmm. Nebo myslíš si, že já nevím, pod BMW by ta škodovka vypadala jinak, lépe? Nevím, je to těžko říct, nicméně myslím si, že nejžhavějším kandidátem byl VW a Renault. A z těch dvou jsem rád, že ta váha přišla teda k VW. Určitě. Jo, určitě. Je to na těch autech poznat, protože v době, kdy VW vstoupilo právě jakoby do škodovky, tak to je krásně vidět na posledních modelech Favorita, kdy najednou šlo vyrobit prostě tvarované čelovnění do dveří, nebo stropnice nebyla jenom látka, ale už to bylo panelové čelovnění. A od té doby začala opravdu éra, kdy se ty škodovky posunuly kvalitativně strašně daleko. A myslím si, že to strašně pomohlo. V dnešní době dokonce je spousta škodovackých modelů, které jsou oblíbenější než VW. Takže to byl dobrý kup, tohle si myslím. Jak už jsem říkal, my jedeme ve voze Škoda Enyaq, což je nejmodernější model s okřídleným šípem. Ano. A je to taky jenom elektromobil, v žádné jiné variantě se nedělá. A jak se ti zatím jede? Jede se mi hodně dobře, to znamená, ten první dojem je takový, že by člověk skoro ani nepoznal, že to auto nemá spalovací motor. Je strašně líbivé, bych řekl, je prostorné, má prostě všechny takové ty nej. Takže si myslím, že na trhu bude dlouho. Samozřejmě, když bychom měli po nějaké dálnici, tak to má perfektní zrychlení. Navíc ten model, ve kterém jedeme, má 2 motory, je to 4-kolka, takže je to i hodně bezpečné. Tak je to spíš teďkom jenom o tom naučit se s tím autem jezdit, naučit se, jak to nabíjet, aby člověk nestrávil na cestách spoustu času. Ale jinak si myslím, že je to povedené. A myslíš si, že je to jenom ta největší změna mezi elektromobily a těmi konvenčními motory je především v tom přístupu k tomu autu, že se vlastně musíme změnit ty uživatelské návyky, protože samozřejmě dobíjení trvá déle než tankování. A že když se člověk tohle naučí, tak časem si na ty auta zvykneme a budeme to brát jako samozřejmost. Já si myslím, že to je asi největší problém. Naučit se s těmi auty jezdit. Naučit se používat, to znamená, když i Enyaq ujede cestu do Prahy na jeden zátah, pak už ti lidi nebudou mít důvod, proč by měli kupovat nějaká jiná auta. Dneska to ve skutečnosti je jediný problém, protože při cestě, dejme tomu do té Prahy, budu muset minimálně jednou nabíjet. To nabíjení opravdu trvá řádově 40 minut. Není to tak, že si najdu první nabíječku, ale musím si to nabíjení svým způsobem objednat. A to je zatím doba, kdy těch aut není tak strašně moc. Takže je to opravdu o změně toho myšlení v tom všem. Ty máš samozřejmě hodně velký vhled do automobilového průmyslu. Kdybys měl divákům přiblížit, jak budou vypadat české cesty za 10 let, a teď nemyslím jako povrch silnice, ale co bude jezdit na těch cestách? Já jsem hodně velký realista, tak si myslím, že pořád budu jezdit auta se spalovacími motory. Jednak lidi nebudou mít na nová auta, protože elektrická auta jsou drahá.
A přeci jenom ten vývoj až tak rychle dopředu, jako on elektronicky jde, ale prakticky to takové úplně jednoduché není. Mm. Takže si myslím, že pořád bude jezdit hodně aut se spalovacími motory, ale bude i hodně aut s alternativním pohonem. Schválně říkám alternativní pohon, ne, že to bude vyloženě auto na baterky, protože mimo to budou jezdit ještě auta na vodík a možná na něco úplně jiného. Byť tím základem bude energie, akorát je otázka, z čeho ji vyrobíme. Mm. Že? Takže bude to rozmanité. Bude to rozmanité, určitě. A mám otázku na závěr jednu. A když si, myslím si, když si člověk představí úspěšného sportovce, dejme tomu hokejistu, tak si ho spíše spojí s luxusnějšími vozy typově BMW, Audi a podobně. A za tu dobu, kdy spolupracuje Carryreal s oceláři, a byl tady nějaký hokejista, který by si mohl dovolit samozřejmě koupit tyhle ty hodně drahá auta, tak on si vyloženě potrpěl na škodovce, že chtěl škodovku, protože dejme tomu třeba byl velký patriot. Já si teď tak matně vzpomínám, nikdy jsem to s klukama, s hokejistama úplně neřešil, vždycky jsem chtěl, aby oni sami přišli a řekli, já to auto chci. Pamatuju si, že jeden z prvních, kdo jezdil škodovkou, byl Rostia Martinek. Pak Dan Seman měl RSO, oktávku. S Martinem Adamským jsme, ale to bylo, myslím, auto pro manželku, jsme dávali nějakou, já teď nevím, jestli to bylo Rapid nebo něco takového, takže a dneska, jestli se nepletu, tak Milan Dobdera má Kodiaka. Jo, takže pořád tam ti kluci vždycky tu škodovku mají, ale nemyslím si, že to je pro ně zrovna to auto, se kterým zrovna chtějí jezdit, protože každý je hokejista, který je takový, nechci říct, že dravec, ale je prostě takový hodně sportovní, tak chce rychle závodní auto, samozřejmě časem přijdou děti, s těma dětma už potom se na ten svět koukají trochu jinak, chtějí bezpečné auto, prostorné a pak se vracejí teda k těm škodovkám. Ve své době jsem to řešil i s Radkem Bonkem. Tak jo, tak díky za rozhovor. Já taky děkuju. Mějte se, naschledanou. Tak jo, naschledanou.